Vítejte u dalšího dílu Plants vs. Zombies. Minule jsme dělali minigamy, teďka se podíváme na Adventure Level 4. Ale ještě mě napadá, že tady máme shop. No, 7 500. It lasts for... Tohle je strašně levný, já bych řekl, že to je prostě dobrý kupovat. A potom si budu asi šetřit na tohle. To je tak strašně levný, co koupím. A jinak šetříme těch 20 tisíc. A co tady je teďko? Mlha, že jo, mlha, jasně. Aha, až já víc s vodou. Fogman. To vypadá tady, jasně, to je nový týpek, Jack in the Box zombie. Jinak je tady vodní týpek, dobře, takže jestliže to je vodní týpek, tak tohle, dále, protože jsme, nejsou tady žádný speciální dveře, protože jsme v noci, tak tady fungují houby. Tím pádem nemusím mít slunečnice, ale budu mít tohle a tohle, to co je zadarmo. Jinak by celkem fungovaly 3-peatry, že jo? Nejsou tady žádný zvláštní věci, takže asi úplně nepotřebuji hořet. Hele, počkat, tady je... Sea Shroom, To znamená, že tam nebudu muset vytvářet tohle. Za nulu. To asi není úplně špatný, zkusíme to. Mno, slunečnici teda nechci. Tohle to by připadalo relativně zajímavý, že to střílí na nejen tu přední. Řekl bych, že ty vodní nejsou taková katastrofa, ne? Takže potom se tam vezmu nějaký okamžitý exploze, nebo je tohle a tohle. Třeba zpomalováka. Kdyby tady byl týpek s kyblíkem na hlavě, tak bych si třeba vzal... třeba nějaký ořecha. Uvidíme, co to pojako. Aha, takže potřebuju tohle někam, tohle... Jo, hele, a tady jsou hrábě, vidíte? No a tohle to byla chyba, ty latiny jsem neměl stavět. To byla velká chyba, úplně zbytečný. Já se nic dělat. Sem a tam jsem neměl dávat sem, protože tady jsou hrábě. Já jsem hodně vyšel ze cviku. No a to byla katastrofální chyba s tím, a zrovna to bylo na hrábě. Katastrofální chyba s tím letínem, to mě tak strašně zpomalilo. Ale to je nahoře. Dá se poslední tornado shot, Casson crit a mage blast, nemyslím, vůbec netuším. Velmi pravděpodobně ano, velmi pravděpodobně jde všechno možný, ale... Tornado shot, nemyslím, to jsem ani neskoušel, pravděpodobně to bude fungovat. Já nemysl nemám, takže nevím. Nějak to bude fungovat, ale nevím já. Ale má hodně dlouhý recharge teda. Jako byla Hele, kyblíkář, byla úplně zoufalá chyba s tímhle knínem. Dobře, já jsem byl zvyklý, že pohoda, pohoda, první věc je slunečnice, a to chci postavit vždycky. Hrozně na hlas. Hele, počkat. Vedle kníry. Nezřejmě musím rozjet ekonomiku, až pojede ekonomika, tak můžu začít stavět repeatry. A slyším něco hodního. Tak, tím bychom měli hotovou ekonomiku.
Tohle už nechci. Další latiny tady chci, tady chci. No, jednoho dám sem, jednoho dám sem, no. Vidím něco, nevidím nic. A sem to dám. Jo, je to pá hodně. Nepříjemně. Hodně nepříjemně. Konec. Lucerna. Lights up an area, let the news see through. Je to levný, takže to bude asi... Hlavně vám to asi budu moc sežrat, typu. Světlo. Ojojoj, tady je tenhle ten hyperodolný. No! No, je to fakt levný. Dáme tam i ořechy. Tohle. To máte připalouky. Repeater vždycky dobrý. Rozsvěcáko. Nějaký okamžitý řešení problémů. Druhý okamžitý řešení problémů. To já na to rozsvěcení asi kašlu. Takhle. To jsem měl jméno. Zpomalovák. Není to trošičku víc nalevo tohle? Jo, tady jsou hrábě, už je vidím. Jo, to byla totiž ta věc, že v minulém kole jsem byl na tom ekonomicky blbě. S tím nic nevidím. Protože jsem tam podělal ten letní na začátku. A to by hrábe. Pokládám, že to asi zvládne. Brains. Tak, tím bude ekonomika komplet. Tak, tím je komplet ekonomika. Tam bylo, tam něco svítilo, já nevím, co to bylo. Bacha, tady lince. Kužář.
To je týpek s kuřem. Tím, že nevidím nebezpečí, co na mě jde, tak jsem celkem v klidu. Asi za chvilku začnu vodem dávat tyhle cty, aby se to tam budu dávat ty. Poslední vlna, tak můj. No, vrchla jsme vůbec nepoužil. Final way. To je nějaký, že se umí zvedat. Dobrý večer. Větší mlha. Shoot spice that can pop balloons. Oh, balóny, jo. A stojí to 125, což znamená, že to je jenom o trošku... Co se, jak tohle to funguje? Co to udělá, když to... Jo, to pravděpodobně přelítává nějaký zábrany. Nevím, jestli to třeba dokáže přelítnout velký ořecha. V jakou chvíli... Předpokládám, že to teda bude imunní na všechny kytky a sekačky a tak dále. Že by tohle to byl autolus, pokud ho nesestřelím? Zajímavý, fakt nevím. No, radši si to vezmu. Tohle, to fungovalo. A jinak to vypadá jednoduchý. Vezmu si určitě tohle, protože to je nový. Vezmu si tohle a potom asi nějaký instantní exploze. Pane hrábě. To by tady někde hrábě, ne? Hrábě to ještě právě. Brain. Je takový zajímavý s těma houbičkama, že ty úplně v pohodě používám jako obětační. Když mi sežerou 10 bezplatných houbiček, nějak to nevadí.
Musel být kyblíkář, ne? V lovci, že? To je ne kyblíkář. Užlář. Já pořád přemýšlím, jestli budu testovat, co se stane, když nechám proletět toho. Asi na to kašlu, protože si tady vezmu jedno kaktusa a když uvidím, že na mě letí, tak tam poslám kaktuse. Ale vidím ho. Jo, a ještě on potom ještě útočí tady, než se rozmázná a je mrtvý. Tyhle ty vodní, oni jsou dost slabí, řekl, že předně by to chtělo normálně dávat nějaký ořechy. Final wave? Možná ani nemá smysl dělat toho 3-peater, ne? Tak zkužám. Boom. Pojď sem. Dáme zkuše. Bude tohle to. Sujáme. Toto ještě nestihnu. Tam stihnu já. Tam stihnu já. A to. Hehe. Větrník, jo. Blows away any all balloons, zombies and fog. No, ale já si nepamatuju, já myslím, že to je jednorázový, ne? Na 2070 a vůbec nevím, nemám nejmenší tušení o bazarových cenách. Podívej se na bazar, na takovýhle grafické karty a naceni si to, ale já s tím vůbec nezabývám. Tak. Hele, delfín, sakra. Tohle to je asi dobrý, ne? I bych jako řekl, že 3P3 možná nejsou úplně slavný tady. Že asi takhle typicky. Vyprnul bych se asi na tohle. Vzal bych si tohle třeba. Vzal bych si tohle proti delfínům. Řekl bych, že ořechové mi tam celkem chyběly. Už mám jenom dvě pozice tady. Potom potřebuji nějaký normální střely. A to tak, že buď tohle, nebo tohle, nebo tohle. A teda asi nepotřebuji. Možná mít něco jednorázového na řešení průšvihu. Jako teoreticky tam nemusím mít tohle. Můžu to asi můžu vzít tohle a to bude moje normální střelecká záležitost. A zbyt bude tohle? Zkusíme to.
Takže měl bych celkem dost aktivně používat kaktusy. Jo, a někde tady byly hrábě a co se... Jo, oni už tam nejsou, protože už jsme level 4, aha. Brains. Já to mám tady tyhle pravíte. Kdyby to prošlo, tak ať to někoho potopí, stejně tak delfín nějaká to potopí. No to má hodně velký recharge a je to levný, takže bude dobrý tady dva mít a nebudu to pak muset řešit. No. A řekl bych, že teď bych asi pomalu, ale jistě měl začít stavět tyhle, co? Téměř, jestli teďko přijede nějaký vzdušný. Sakra. Dobrý, se nám zvládlo. Máme všude kaktusy, pokud by to mělo být dost v pohodě. Hned by mě byl sestřelený kaktusama, lítáci. Jo.
Tak, vyřešíme. Neupad to je. Takže stáhne jenom jednoho dolů. What are you going to do with the taco? Asi tak. Magic taco. Dá mi to 1000 vků. A má nějaký nový věci, prej. Takže, co seš ty? Plant these on your fume shrooms to turn them into gloom shrooms. Já jsem si říkal, že existují tyhle ty slova, gloom shroom. Do rapid attack in a small area. Aha. Plant these on your lily pads, turn them into kettles, can attack any lane and take down balloon zombies. Ale nemám na to peníze. To si zase koupím. Já z toho, jak jsme to hráli kdysi dávno, tak mám takový pocit, že obecně tyhle ty upgradey nejsou moc dobrý. Každopádně nejdřív šetřím na ty sloty. Mezifáze. Used to break vases. Musím rozbíjet vázy, jo. A co s tím? Aha, rozumím. Rozumím. Toto časování peká zrada. Extrémně jsem to vyhrál. To asi nebude jedno, jenom jedno to. Proto mám pomalu. No a jestli mi paměť slouží, tak tyhle ty zelené věci mají vždycky výhodu na sobě. Sejme tímhle. No je to v pohodě. Což je to většího? Poslední prej. No, tady je dobrý, že mám hrábě, že jo? Právě. What? Dozadu stříl. Shoot piece forward and backwards. A pokud se nemailím, a taky podle toho obrázku to vypadá, že dopředu střílí jeden a dozadu střílí dvojitou rychlostí. Tím pádem tady byl asi nějaký zavrtávač nebo něco takového. Ano.
tak, když mi to dalo tohleto k dispozici, tak asi bude dobrý to... A mám takový pocit, že proti tomuhle tomu fungují tyhle ty potato miny. Je to pořád s vodou, ale nepotřebujeme tady žádný speciální věci. Takže... Ty. Vezmu si tohle. Nějakou normální střelbu. Tohle to vlastně může být normální střelba, test 120 to může být. Jenom teda zatím musím mít nějakou rezervu. Já to úplně přesně nevím. Jo takhle, on myslím dojede úplně na konec. A potom úplně na konec. A potom jde směrem dopředu. Takže možná tady bude zajímavý nestavit sunflowery úplně od začátku. A jakože úplně zleva, ale od jedný dál. Nějaký oušit tlačítko. Nějaké všecko hrozně obyč, že? A netřeba. Spomáč. Skutečně nevím co, tak třeba bombu. Jak jsem říkal, začnu stavět ne úplně zleva. Po nějakou chvíli já budu muset kanibalizovat. Nevím, jestli někde bude hrábě. Abych tam dával tyhle ty zpětný střelce. Jsem dal víc doprava, až jsem chtěl. To piješ? Kávu z politru? Ne, je to Dr. Pepper. Asi můžu dát úplně zleva. Předpokládám, že krtek nepojede pod vodou. Doktor Pepper? Pepper, ne Pepper. Peppermint. To není krtek. Ho. Něco. Puzzle. Nějaký nový mezistupeň. Tak to zase asi, co já vím, zase až odemknu třeba 3, tak uděláme nějaký mezi video. Hele, krtek. A to vypadá, že asi funguje. To je strašně pomalé štěstí. Dobrý. Tak co dá utávat všude? Utávat všude, uvidíme. Já jsem tam nedal takový ty stahovače. Takže jako bychom měli mít krtky podle mě ošetřený. Huge wave of zombie. A to je poslední. Hej, krtek.
to ona, tady ještě někdo. Starfish, nebo karambola, jedna z toho toho. Starfruit, shoot stars in five directions, tak to vyzkouším. Tato tady exploduje, už jsme zjistili. Tato je medium, speed fast, jack in the box explodes, shit. It's crazy. Co mi to tak tomu řekne? Fast and slow. Weakness, split B. Co já tohleto? Flying, to jsem blowing. Takže hodně odolný týpek a něco dozadu, takže na to bude asi obecně dobrý starfruit. A možná nějaký zpomalovače? Ty. Starfruit, zpomalovač, oušet tlačítko a druhý oušet tlačítko. Má to ovocnou příchuť. A k tomu neřekl úplně ovocnou příchuť, ale takový něco jako sherry cola. U těchhle z těch velmi umělejch nápojů bych se bál tomu říct ovocná příchuť. Já bych řekl, že v Čechách to má nějakou divnou flašku. Tady to podle mě vyrábí nějaká firma, která to normálně nevyrábí. Já mám pocit, že to normálně spadá pod Pepsi. Ale řekl bych, že v České republice to vyrábí, že to je ve stejných flaškách, jako je Aquila, což je nějaká voda, bublinkatá voda. No na krtka tady mám Star, tohle ten. Starfruit. Thank you.
nevím, zlatý. Já bych řekl, že mě možná trošku uklidňuje to, že tam nevidím, takže nevím, co na mě je za průšvih. A tím, že jsem ještě neprohrál, tak to moc neřeším. Takže že jsem nezapomněl, ale oni ho hvězdy zpětně střílející vyřeše. Nice. Ještě není konec? Jo, tohle to je jakoby ořech, ale na existující rostliny. Pogo. Předpokládám, že proti pogoistovi bude fungovat ořech. Já bych řekl, že to není nic tak jako super speciálního, ne? Takže to není vůbec nic speciálního. Řekl bych, že hvězdičky fungovaly hodně dobře, to jsem se neřešil. Já bych, že to můžu dát stejně jako předtím. Řekl bych, že skoro nic jího nepotřebuji. Jako, dobře, ořecha si vezmu, protože tuším, že proti němu to bude dobrý. Zvláně nepotřebuji. Oh shit. Vodní věci by žádný neměl být speciální, aby byl jako dobrý. Ready. Vlastně bych si měl koupit ty hrábe. Já předpokládám, že na to pogoistu bude fungovat tohleto, jenom se dejme tomu, bude víc vyhýbat nějakým střelám, ale neměl by já to sám být jenom.
Ekonomika je hotová. Ale pobojista, sakra. Okej. Tak, hvězdičky na vás. To bylo blbý, protože jsem ho neviděl. Že možná by nebylo úplně od věci dát někam preventivně velkýho hřecha. To už je konec. No takže asi ušit tlačítka jsou nejlepší. Tady je tohle. To je dobrý, jinak tady nevím nic speciálního se nezda. Magnet, jo, to už si nepamatuju, co to dělá. To bylo přitahovalo krtka? To možná krtkovi krade krumpáš nebo něco takového. A helmy z těch skyblíkářů. Remove z helmet. Namohuje lucerna? Byla tam nějaká lucerna. Ale jako zatím se mi nezdá, že bych s tou mohl měl problém. Já ji prostě ignoruju a nevidím tam. Jasně, neboli magnet bude brát kyblíkářům a pogáčům věci. A mám pocit, že to má nějaký dosah, jakože jeden rádius, takže když dám jednoho do druhé liny a jednoho do druhé liny ze spolu, by to mělo fungovat. No a jinak tady vidím problém v tomhle, takže si tam vezmem kaktusy. To by asi mělo stačit. Takže tohle, proč by ne? Kaktus, hvězdičku, magnet a jedno ušit tlačítko. Schválně. No a na toho magneta, co se budeme povídat, by asi se hodilo. Jo, pořád jsem si nekoupil. No, na ty hrábě. Na toho magneta by se asi hodila ta dýně. Ale na to bych pochopitelně potřeboval mít další slot a to si musím koupit za 20 000 a zatím budu mít někde kolem těch 10 typů. Tam určitě půjde totiž matematicky spočítat. Ne, že určitě půjde, samozřejmě, že půjde. Jestli je výhodnější si brát tyhle ty houbičky nebo slunečnice. Protože slunečnice sice jim bude trvat rozběh trošku díl. Ale věřím tomu, že jakmile už budete mít 4 nebo něco takového, jak to bude rychlejší. A obzvlášť, když tady máme nějakou bezplatnou obranu, tak by to možná nemusel být problém. Hra s neúplnými informacemi. Ekonomika kompla. No a jak to dělám? No hvězdičky, jo. Pero
Prvý to je prošel. Chtěl by to mít v každý léně mezeru, abych tam dal kaktus a na sestřelení balón. To je jedna ze dvou. Kaktus. No. Neslyším kyblíka a nevidím pogáče. Ale vidím tohle. A dobrý. To nevím, co s tím teda. Jo, takhle ono ho to úplně zabije? Ono nad vodou ho to zabije. Pogáč. Asi prostě spadne do vody a to nepřeže. Že to ten magneťák vyřeší. Sakra, ne, prohrál. Ne, já jsem to nevšel. Cože? Na to funguje sekačka? Tak. Jednak jsem to nečekal a jednak jsem to hlavně nevšel. To jsem měl prohrát. Takže tady mi chyběl magnet. Sestřelit, sestřelit, sestřelit. Tady nejsou sestřelovací věci tady, jo. Poslední vlna. Ještě tady len z dole chybí se střelovač. Your mother, please come over to my house for meatloaf. Leave your front door open and your lawn unguarded. Mom, not the zombies. Nevím, co vám tam překládat. Zombíci se snaží tvářit se jako, že jsou moje máma a říkají, ať přijdu na sekanou a že mám nechat zadní vrátka otevřený a nechráněný. Prší ještě k tomu. Dár. Že máme ještě další úroveň tmy. Damage.
Jestli má být krtek, tak mu sebereme na rodičku. Šlo trošku na kamenu, až jsem chtěl. Co je tohle? Co odfoukne nadzemního. Tak. Ty. Střílíš dopředu. Nevidím. Střílíš dopředu. Dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu. Lilie. A sem. Další star. A já zpotřebuji teďko. Zatím. Goodbye. Tohle a lovič. No a tak asi budeme začít defendovat přední řadu. Já jsem se trefil. Ogáš. Koukávače jsou mi asi jedno. Pohodě, pohodě, pohodě. Všechno pár, pohodě. Sem. Magneta. Boom. Boom. Teďka jsem ještě neviděl, ten by tady měl být, ne? Magneti jsou velmi úspěšní. Hele, krtek. Zdravá. No to já jsem tiž... To je zajímavý, jak to má, nebo to má asi plné. No, no, no. To je pár rozluše. Skoro 12 tisíc, potřeboval bych 20. Huge wave. Metač cabbage pult, jako katapult. Hurls cabbage enemy. Aha, vlastovku.
Tak. A tohle to je pátý level. Řádem se podívej příště.